Takže já vás zdravím. V dnešní části FitPoint zjistíme, zde váš online trenér a výživový poradce stojí opravdu za to. Připravil jsem pro vás pár tipů a rad, na co se třeba dát pozor při výběru online kouče a dozvíte se také, jaké kvality by měl splňovat. Existuje několik zaručených tipů, které byste si měli zjistit ještě předtím, než se pro nějakého trenéra rozhodnete. Tím prvním je zjistit si, že je váš online trenér opravdu profesionál a vyžádat si od něj důkaz v podobě certifikátu. Většina trenérů vlastní buď diplom ze střední či vysoké školy o absolvování sportovního odboru nebo certifikát z víkendového soustřední trenérů. Opravdu dobrý trenér dbá o své další vzdělání a umí vám dokázat, že se snaží na svých znalostech neustále pracovat. Svůj čas netráví jen zvedáním vah posilovně, ale je také zahrabaný ve spoustě odborných článků a knih o lidské anatomii nebo se účastní doplňkových kurzů. Pokud vám umí online trenér deklarovat své certifikáty o znalosti, buďte si jistí, že mu nepůjde jen o peníze, ale jeho práce ho skutečně baví a zajímá. Co se týče odbornosti osobních trenérů v oblasti stravování a diet, vzdělání této problematiky je o něco náročnější. Aby mohl být považován za nutričního poradce, musel by vlastně vysokoškolský diplom z oboru dietologie, který se převážně specializuje na klinickou výživu. Trenér nemusí vypadat jako z časopisu Muscle & Fitness, ale mnohem hůř byste důvěřovali trenérovi s nadváhou nebo naopak člověku bez svalů. Trenérovi by nemělo záležet jen na svém vzdělání, ale i vzhledu. Právě ten je jeho značkou a prvotním prodejním důkazem. Pokud ví trenér deklarovat své schopnosti na své fyzičce, o to spíš vás přesvědčí, abyste vložili do jeho rukou. Dalším typem v roli špatného online trenéra je fakt, že nemá žádný důkaz o své práci. Pokud by byl skutečně tak dobrý, svými úspěchy by se určitě rád chlubil, tím pádem měl disponovat i zachycením progresí svých klientů. Tak, jak chcete vidět například od truhláře výsledky jeho prací, stejně to u trenéra. Obzvlášť pokud jde o online trenéra, jehož bohužel nemůžeme vidět při akci. Správný a dobrý trenér, který je hrdý na svou práci a za svými schopnostmi se stojí, měl mít k dispozici reference od svých klientů. Pokud něčím takový nedisponuje, může to znamenat dvě věci. Buď se svou práci teprve začíná, což nemusí znamenat, že bude špatný, má jen zkrátka méně zkušeností, nebo, což je to horší alternativa, nemá se pochopit jakými výsledky, což nic zaručeně dělá špatnou volbu za online trenéra. Dobrý trenér by měl plánovat pravidelné hodnocení vašeho progresu. V začátcí spolupráce by se měl od vás zjistit všechny potřebné informace, vaši tělesnou hmotnost, míry, výšku, běžný jídelníček, fyzickou kondici, váš cíl či zdravotní stav. Vhodné jsou i fotky vaší postavy. V uvolněném postoji, v čtvrt obratech, následně na základě těchto informací měl sestavit váš tréninkový a stravovací plán a sledovat váš progres, aby se ujistil, že jsou jeho rady přínosné. Správný online trenér by měl tak vyžadovat, aby se pravidelně zapisovali svou váhu, míry, případně se fotili z více stran, abyste mohli vidět, zda děláte pokroky. Zároveň, pokud by se žádné výstky nedostavily, měl by vám sám bezplatně doručit jiný plán. Pokud se zdá, že váš trenér nemá zájem o pomoci vám dosáhnout konkrétních cílů, je pravděpodobné, že se zajímá pouze o růst svého bankovního účtu. Hlavní důvod, proč si většina lidí zaplatí trenéra, je fakt, že jim pomůže s jejich fitness cestou. Ta se ale nenaplní, pokud vám trenér nedodá podrobný tréninkový plán. Je stále běžnější setkat se s trenéry, kteří nemají předem připravený tréninkový plán a tréninky si vymýšlejí za pochodu. Dobrý trenér by měl znát vaše dovednosti a potřeby, aby tak pro vás mohl sestavit dlouhodobý tréninkový plán. Navíc i vy se budete umět připravit na to, co vás čeká, tak vás zaručeně nic nepřekvapí. Předem se od svých více trenérem poradit, případně mu vysvětlit, že se na některé cykly ještě necítíte. Možná jste se již setkali s tím, že mnoho influencerů a samozřejmě online trenérů nabízí k prodeji předem připravený tréninkový plán a výživový plán či e-book. Na to je třeba si ale dát pozor, protože tyto plány jsou většinou obecné a nesoustředí se na jednotlivce, jeho cíle a požadavky. Zároveň je dobré vědět odhadnout, jakého influencera zapovažovat za trenéra. Nejlepší bude, když si zjistíte, jaké má vzdělání z této oblasti, zda má dispozici nějaké certifikáty nebo jaká je jeho fitness historie. Pokud jste se setkali s tím, že vám trenér nutí jen kardio, cvičení a silový trénink vám nedoporučuje, měli byste se zřejmě obrátit na jiného trenéra. Ti, kteří se totiž zaměřují pouze na spalování kalorií prostřednictvím kardia, obvykle musí přísně omezit kalorický příjem, aby viděli nějaký pokrok. Mnoho trenérů navíc doporučuje, aby ženy ani nezačaly se silovým tréninkem a držely se jen kardia. Ženy, stejně jako muži, mohou pro spalování tuku využít silový trénink. Při tomto typu tréninku navíc stimulují své svaly výrazněji. Navíc, pokud začnete s silovým tréninkem s cílem tónovat postavu, zvýšíte tím svobazání rychlost metabolismu, díky čemu spalujete více kalorií. BMR je rychlost, při které vaše tělo spaluje kalorie v klidu. Tato rychlost je tak dána nejen přirozeným funkcemi vašeho těla, jako je dýchání či spánek, ale i množství svalové tkáně, které máte. Jednoduše řečeno, čím více svalů máte, tím vyšší bude vaše BMR a tím více kalorií spálíte.
Pokud tedy vaším cílem zhubnout a váš trenér doporučuje provádět pouze lehký trénink či kardio, nemusí být nutně špatným trenérem. Pravděpodobně však budou jeho metody méně efektivní, než kdybyste v procesu hubnutí do tréninkového plánu zařadili i zvedání vah. Často se setkáváme se situací, kde je online trenér i výživovým poradcem a poskytuje rady v oblasti stravování. Co se však dá přijít dělničku pozor? Za prvé je potřeba podotknout, že nejen tréninkový plán, ale i jídelníček měl být šitý na míru na vaše potřeby. Pokud vám trenér nabídne stravovací plán, který je totožný s jídelníčkem jeho ostatních klientů, nebo jeho samotného doporučujeme hledat si jiného poradce. Jinak má totiž vypadat strava 80-kilového, 180-cm vysokého svalnatého muže a útlé 50-kilové a 160-cm vysoké ženy. Bez předchozí zkušenosti s cvičením. Zjistěte si proto, zda jídelníček skutečně vytvořen přesně pro vás. Vyžádejte si od trenéra vzal jídelníčku pro jiné klienty, nebo poproste o jeho vlastní stravovací plán a porovnejte ho s tím svým. Při jídelníčku na chvilku zůstaneme. Nemůže být totiž rozmanitý a dlouhodobě udržitelný. Ujistěte se, že stravovací plán obsahuje zdravou vyváženou stravu, která dává vašemu tělu živiny a 3 základní makronutrienty: bílkoviny, sacharidy a tuky. Zapomínat byste ale neměli ani na vlákninu, či dostatečné množství vitaminů a minerálů. Vyvážená strava je důležitá i pro správnou funkci těla, orgánů a tkání. Myslete na to, že bez správné výživy je vaše tělo náchylnější na nemoci, infekce, únavu a slabý výkon při cvičení. Zeptejte se proto vašeho trenéra, či jídelníček obsahuje potraviny s dostatkem potravných živin. Dejte nám do komentářů vědět, jaké máte zkušenosti s online trenérem vy, pokud vám tyto rady pomohly a video se vám líbilo, dejte odběr na náš kanál a nezapomeňte dát like. To bude ode mě všechno a uvidíme se příště.